Meda Events převzali vlastně veškerou techniku po Rental Pro, čili celou tu platformu na zajištění kompletního servisu pro koncerty, takže zase pódia, světla, zvuk, kompletně jsme schopni zajistit celou show na klíč. Tak s Vojtou děláme 12 let, kde jsme vlastně výhradně vydávali techniku a v podstatě to tak nějak pokračuje, volně to se převezlo do AV Medii a budeme doufat, že to bude pokračovat dál.